A teď budu mít štěstí. Máš pavoučka? Co? Kde máš pavoučka? A ty ještě u toho vrníš, jo? Máš pavoučka? Kde je pavouček? Máš pavoučka? Ty si s ním hraješ. Kde ho máš? Máš pavoučka? Kde máš pavoučka? Už není. Už ti tam zalezl. No, nemáš pavoučka? Ty si myslíš, že vyleze? No, nevím, jestli vyleze. Je pavouk vlezl do toho? Jak tam facku dává? Jestli tam dává to vazo, ten pavouk?